Čus lidi, vítám vás u Zombie Hunter, jmenuji se Tombo06 a jdeme hrát. Jenom ještě těším zvuky té hry. Teďka byste neměl slyšet žádné a dáme si má druhé jméno a jdeme na to. Tak. Je to nějaké jiné. A dost jiné. Se to trošku vyjelo, no. Lap, no, dobrý. Jej. Já jsem rád takový rychlej a... Hnedka do akce, no. Moc se to ale ani nevyplácí. A sakra, sakra. My umřeli. Oficiálně jsme umřeli. Všechno se vám uloží, takže byste čekali prostě, že něco tam nebude, nebo něco, i když si to vypnete a potom zase zapnete, budete tam mít úplně všechno. Ano, úplně všechno. Odkaz tady na tu hru bude v popisku videa. Lola, boží. Díkám. Zachránil jsme život asi. Až budeme mít novou zbraň, tak něco uvidíte. Tady jsou ty lepší zombíci, takže už je trošku pro nás slabší menší problém a umřeli jsme. Koukám tady, že můj kámoš je online na Skype. Na Skype bude v popisu videa. A kdo by samozřejmě chtěl, ať natáčím taky něco jiného, třeba Minecraft nebo GTA, tak mi řekněte jo. Počkejte. Kubo, já natáčím. Počkejte lidi. Takže jsem zpátky lidi. Pozdrav. Hej, pozdrav, dělej. Jo, ale. Tak kámoš, můj i jeho Skype bude v popisu videa. Teďka mi prostě zavolal, takže asi se mnou nebude chtít natáčet? Ne, nebude, ale klidně bude volat. Jo, tak za chvilku... Budu vrchní komentátor. Takže teďko to tam lomí, lomí, lomí a už mu to nejde. Tak, už skončil. Ne. Tak... jo, mám má lepší pušku, boží. Aspoň myslím. Jo, jenom jestli byste znali můj kanál, tak teďka já tam jdu, aby se na straně to nejpofejlenější video na světě, který získal neskutečný počet dislikeů. Sakra, oni mě... Tak jo, za chvilku je po mně a to asi už bude konec. Až teďka umřu, tak bude konec. A příští video, pokud ho budete chtít mít, aby jsem ho natočil takhle, no, tak bude, pokud bude 5 lajků. Kolikže? 5 lajků. 5 lajků, no tak to asi jo, no. Když máš jedno odběratele. Ne, jedno nemám, hleď. Mám jich teďka nějak asi 6. Takže pokud bude jeden dislike, budu to natáčet. A pokud bude 2 dislikey, můžete poděkovat tomu, kdo dal dislike. Takhle to nějak řeknu. Já chci novou zbraň už.
Tansta. No, kdo sleduje můj kanál, tak se může těšit, že s Tomem tady možná natočíme Skybox, že ano? Ano, dneska nikdy bychom měli. No vidíš, tak když to, počkej, já zavřu okno, aby ti to nerušilo, že? Ano, to bys si mohl. Jo, jenom chci doplnit, že takhle, že nebudu natáčet třeba jenom já, ale budeme natáčet oba každý jeden pohled. A buď jako když mi to, když budu, jako když mi to bude líp s tím upravováním, tak možná hodím dva pohledy do jednoho videa. A ty, to samé video bude všude. Něco? Tak já se teďka na schvál zabiju. A mě si herte. Skončete video na zdar. Tak jo, tak já zatím nahodím server a bude to. Jo, takže... Jak to říct, no? Tak čus, no. A u dalšího videa. Nechceš něco taky říct? Jo, čus a sledujte tomu v kanál. Ano, přesně tak.